Takže čau lidi, mé jméno je TubeLineTV a já vás vítám u druhého dílu ze hry Solitario. A já tady budu kecávat a pustíme se rovnou do hraní. Tak jo, jsme nějaká malá zase žížalka s novým skinem, úplně easy na pána, že prostě potkám. Potka jahodka, bum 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 bum. To vůbec nevadí, to se stává toto, to se stává i v lepších rodinách, to vůbec nevadí. Jolo, tak ten byl easy. A teďkon ty, Michu. A tak ty jsi byl taky easy, jsem se divím, že jsem takovýho nooba nezabil předtím, tyjo, protože jako, víš co, jako. No, každopádně, na Facebooku jsem napsal status, ať mi do komentářů na Facebooku posíláte vaše videa. Já pak udělám, v pátek by měly vyjít reakce na staré videa, na vaše videa, takže by to mohlo být celkem zajímavý, jsem si říkal, chtěl jsem to zkusit, tak to. Ale on mi tady půlku vyžral nějaký duhovej, no nic, nevadí. Ale máme tisícovku, to zatím je dobrý, to je dost dobrý. Prosím, ať jsme dneska v top 10, to by se mi dost líbil. Tak kámo, tady ten kde by jebnul, to by bylo. Ty kokos! No tak yes! Yes. Já vždycky někoho sežeru a pak tam přijde nějaký malý skřet, jaký mě zabije. Ach jo. Jsem úplně v klidu. Takže určitě jděte na můj Facebook a koukněte se tam, protože jestli chcete udělat nějakou reklamku menší, tak určitě koukněte se tam, bude to štylový. Libový. A tak. Takže. Já tady chci někoho sežrat, každopádně. Ty jo, samá modrá leaderboard. Kokos. První má 25 tisíc. To je celkem potkám. Ale teda nikoho nevidím a tady zatím žeru a tady jezdím sám. A nikoho nevidím, to se mi zdá trošku divný, ale tak okej, no. Okay. No problem for me. No. Tak. Takže máme skoro 200. A skoro. Tady koukám, že moc lidí není. Hele, tady. Tady něco zkoušel ten malý týpek. Ty jsi něco zkoušel, jo? No tak teďko mi dáš tvý skoro. Nice. Skoro 300. To je podle mě hodně dobrý. Yes, gebni. Yes, je to tam. Zabil jsem ho. Je dole. Máme 3000 skóre za chvíli. Tak toto je najzička. Tak toto je potka, toto je velká potka. Máme 4000 skóre, wow. Tak to je hustý, to se mi dost líbí. Dostali jsme se do nějakého velkého devu a tady nějaký skore. Zase se mi něco stalo s obrazovkou, nevadí. To asi to neobkroužím. Hele, hide. Ten by mohl jebnout, kámoš. Ty kokos. Ne. Uf, tak to byl, tak to byl offus. To byl teda hodně velký offus, protože bych pak mohl gebnout a to by se nevyplatilo. Hele, týpku. Tady jsou nějaký masy a tady ten co zkouší. Hajdelák malý. Ne. Pojď, tady bych se mohl vytočit. Yes, a tady týpek gebnul. Tak aspoň vyžereme masy. Ačka, musím zrychlit, abych tady, yes, tady to jsme zabili. Tak to je potka.
6 000 korun, wow, super, teďkon se mi dost daří, musím teďkon už půjdu, nebudu takový ten zákeřnej hajzl, ale budu spíš takový ten ofenzivní, defenzivní, prostě útočák, nebo já nevím, jak bych to řekl, prostě tak. Tak. Nádhera. Fúha. Ty kokos. 7 000 skóre. Wow, super. To se mi líbí, to se mi hodně líbí jako. Toto je dost dobrý. Hele, tady to je ten modrý. Kámo, tam někdo chcípnu a tady já budu mít možná jeho skóre. O, tak nebudu. Tak, prej ne, tak si tady vyžeru pár skóre. Skoro tady toho jsem sice zabil, ale tak co, tak já ti zase vyžeru tady toho týpku. Jo, jsme si klid. 9 000 skoro a jsme 10, yes! Jsme top 10 na videu, tak toto je super, toho je dost dobrý. Jinak do komentářů mi napište, jestli byste chtěli videa vlogovací nebo tak, jakože třeba random vlogy nebo já nevím, nějaký challenge, a i když challenge se mi teda zrovna moc nechci točit, ale tak ok, vůbec by mi to nevadilo a nice, tak si to vyžerte, já mám 10 000 kore, yes, ubránil jsem to, což je dost velká pohodka jako. 10 000 skóre, jsme 8, je top 8, tak to je dost dobrý. Hala, nějaký skóre, to vidím. Tak. Ne. V klidu. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet video. Já se s vámi budu učit u dalšího videa nebo live streamu. Čus!